Slavnosti! Taky si nakreslí vaginu? Tamhle k tý paní? Já vás toho neslyším, proč nemluvíte? Jak to všichni děláte, že jenom otevíráte... Zase... To se no, zase to dělali, no. Někde by jedně už dabinkovat jako... No, ale my už jdeme. No, to jsou ale kravy. No, víte je. Co si to chtěla říct? Je to kráva! A to jsou... To jsem říkal už já. Tak a tady máš ty svině jedna malá. A už táni. Děkuji! Svině! Tomu říkáme vagina. Chceš taky vagina? Ne, já chci jenom bundu. Za piču. Chce být na obyče. Piču, já kresit neumím. Naučíš mě to? Jo, to já chci tě naučit. Tady ti přidám klávu a tady ti udám čárku. Je, jako! Vypadáš jako kráva. Já tohle neumím, ale umím vagínu. Tady ji máš. Jo, ty jsi taky nějaká vagína! Další trávu! Pryč, rocho! A co ty děláš? No už jako neka. Sleduj. Je, tak to je zase nějaká píčové, já nevím tohle. Ne, nejsem. Jdu, po tobě ti zmrně. A co? A pak tě gang můj roztrhá. Vy starý kokoti. Váš gang je trapný. Tak a teď si všichni vylízeme koule. Hele, zase pedofilové, co to děláte? No, vy vás tady je malý. Učí mi pedofili. Je to vám velice zábavný. Tak chci taky umět, dělej na uši, je to sakra. Já to chci taky umět, jaký to je. Já taky, tak dělejte. No takže dělejte, dejte nám to, nebo vám okrademe. Já vám nic nedám, vy malý masaři, já vás zabiju. Ne, to je není pravda, ty je to. Ale je to pravda, já vás vždycky zabiju. Já si dám ten velký pero. Já nemám. Nechci! Zase mluvíš? Nemluvíš, sakra! No, jak to ale furt dělá, že neumí mluvit, dělá otevírá pusu, co? No, když má černou pusu, tak je to black magic, takže... Sakra, ticho, skabry, já tě nechci uživit! Já si vezmu jeden zelenej! To je uchylárna! Má to, já tě už nebudu. A co to je? No, na. A to ty! Je, to není kráva, já jich chci taky. Já taky! To jsou debilové. To stejné za chvilku vybouchne. Byrobilo CZ MSLP 2015 pro Českou republiku.